Klara Izolda. V tomto díle se znovu setkáte se svými oblíbenými hrdiny. Se strašným jediným tajemnicem, krásnou princeznou Izoldou, veselou a lehce přivloukou dvorní dámou Ganienou, a nebo jak si myslíte Tristanem, který v tomto díle bude bojovat s strašlivým Drakem. Nyní se samozřejmě usaďte a připravme se na plán cvičku. Cvičení začíná. To bylo, ale počkej, já si dostanu. Nechoď dál i tohle. Ty dračí kefy je doma. Nejvíc normální hod, pápnutí, je druhý a dva dělí. Mohla by si Dranke, to dostane toho. Koho položit za provodníka. Kýr, to má napravo a to je... Krev, akno, krev. Jenom herbo, mrtvý muž, plný krve, online pro vás vodí Denisa. Co to je připadá znamená? Kdyby to byl ten písal? Ten, to přijela polední. Osmkrát to slyš a vůbec neukázal. Boháč. Člověče, promluv, Ervidu, žiješ. Byl jsi to sám, nebo to byl někdo s tebou? Byl se mnou můj meč. Takhle, kde je? Vyprovodil ti i svý? Takhle, šel na obraz. Hier, děláme nocí, opravdu má prvotu. Ukáž? Majko, co je tvůj meč? Rozhodl se dobře. Můj, odám. Šáde jsi to řekl. Ty vrach mého bratra Morholta. To si sám na sebou odcel. To se vůbec vrátil do Irska. Jednou přiletěl na nákladnický internet, a přišel tam zlatý vlak. Pozmácený. Protože se vypravil tam, kde ti čekáte? Slyšel jsem, jak trpí Irsko tím drakem. A že píš od něm tomu, že zachrání zemi. Přišel jsem, abych tě získal i vodu. Nejdeš se mnou. Můj pán, jsem vám říkal, Nechci vás. připomíná vidí svou ruku. Slíbila jsem, ale hlavně si nezvěstane. Chtěl jsem si jí. Co to nevíde? Na další díl seriálu Tristanem Izolda se můžeš těšit zase za týden. Nyní bych ráda obrazuje přivítala mladší diváky. Začínají Simpsonovi. To pokračuje? To je krutý, to pokračuje. Co tam to?